Za okny máme skoro léto. Bohužel ne vždy a ne pro všechny jsou vysoké teploty tou dobrou zprávou. V Ludvěřovicích například vzplál stoh se slámou. Jedná se o stoh, který je na pozemku pozemkového fondu České republiky. Zjišťujeme právě, kdo je vlastně majitelem tohoto stohu, protože v podstatě nejlepší asi bude ten stoh nechat momentálně dohořet, akorát naši kluci teda budou zajišťovat okolí, protože přece jenom je tady tráva, jsou tady stromy, povzdáli zatím, tak aby to náhodou nechytlo celé. Na místě zasahovali 4 jednotky, jedna profesionální z Lučina a 3 dobrovolné. Dobrovolní hasiči Hlučín, Ludkeřovice a Markvartovice. Jednotky z Markvartovic a Ludkeřovic tak budou místo monitorovat až do úplného vyhoření. Zůstávají místní dobrovolné jednotky z Markvartovic a Ludkeřovic, čeká se na příjezd majitele a ten se rozhodne, zda se požár nechá dohořet, a na místě budou hlídat ty jednotky do úplného vyhoření a likvidaci požáru. Příčina požáru je v šetření, na místě zůstává vyšetřovatel, hasičsko-záchrannou sboru a policie České republiky. Z Ludkeřovic Simona Janíková.